Dáme si nějakou příjemnou skladbu. A mali byste do toho vytvořit teda nějaký pekný text do tej skladby. Povedzme si, že čo by to tak mohlo byť? Čo by sme si dali? Aký typ hudby? Kolotoč, hej? Dobre? Dobre, tak sme na kolotočoch a téma by mohla znieť, že ako to bolo skutočne so šípovou ruženkou. To by sme sa mohli v tejto skladbe dozvedieť. Dáme si kolotočárskú hudbu a ja by som teraz od vás potreboval počuť nejaké slovo, ktoré vás ako prvé napadne. Jabko. Jabko, dobré. A vás nejaké sloveso? Podprsenka. Jabko a podprsenka. Dámy a páni, teraz si dáme kolotočárenskus. No, takéto niečo. A do toho chalani budú skladať text. Máme len dve pomocné slova. Jablko a podprsenka. Měl jsem malá prsa, ale jen tak na oko, tak jsem si tam strčil jedno velký jablko. Slunce jako jablíčko svítí dneska venku. Za 500 korun českých žena sundá pod prsenku. Jablíčko v podprsence mám, to se ale strašně dobře mám. Podprsenka je červená, jablíčko je zelené. Jestli čekáte, že budu zpívat dál, tak ne, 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 ne. Já jsem zamyšlený Róm a podprsenku mám. Všude jsem byl třikrát a všechno dobře znám. Tak mi teda řekněte, proč nemohu v klidu žít? Rasistické útoky chci ve své zemi být. Měl jsem jabko v podprsence, skočil na mě pudl. Strašně mě to vyděsilo, teď z toho mám štrůdl.